Dámy a pánové, dnes jsme se přišli podívat na sídliště do Vrchlického ulice. Za mnou ještě před několika dny byla plakátovací plocha. Ta už tady není, zmizela. Proč, pane místostarosto, co tady vlastně bude? Dobrý den. Město se rozhodlo podle studie veřejného prostranství začít s částečnou úpravou sídliště a začínáme ve Vrchlické ulici. Vy se ptáte na tu plakátovací plochu, ta byla přemístěna z místa, kde stála asi o 50 metrů směrem k nemocnici a tam, kde stála, plus celé Vrchlické ulice, bude podle té studie právě vypracována nově. Přáli si to i sami občané? Přáli. Studie veřejného prostranství byla projednána s veřejností a právě některé ty poznatky, které jsme od obyvatelstva získali, jsme zapracovali a prvně to bude vidět tady ve Vrchlické ulici. Vidíme sami, že ten prostor tady není úplně udržovaný. Co tady tedy vznikne? Co tady bude? Na místě, které vidíme tady za náma, vznikne takové místo pro setkávání. Bude zde nová výsadba, kruhová lavička plus kostky. Nebude tu tedy zeleň, ale zeleň bude po celé délce Vrchlické ulice. Budou zde nové stromy, nové keře. Některé stromy dočasně zůstanou, tak aby vlastně byla vytvořena nová alej. Když jsme u podobných akcí, tak většinou každého zajímá, kolik bude stát a kdy to bude hotovo. Tak tato akce bude stát něco okolo 500 000 korun. Bude ji provádět roudnická firma pana Veselky podle projektu paní architektky Eismanové a termín od dneška, to znamená 1. října a poslední práce by měly být 15. prosince. Tak věříme, že se tady obyvatelům bude líbit. Díky moc. Já tomu věřím. Díky.